Praduchovní úrovně 6. Vyvolávám dnes před zrak vašeho ducha ještě jednou obraz prastvoření, jak jsem vám jej již vykreslil. Po Parcifalovi vidíte první čtyři prastvořené, zaujímající nejvyšší ze sedmi stupňů v praduchovním. Odšimatnoke, lejlak, Lev a Merkur. Na dalším stupni jsem jmenoval tři ženské prastvořené: Johanu, Celu, Josefu a opět trochu dále, na třetím stupni nebo úrovni, Vasitu jako ozbrojenou strážkyně brány. Tím jsem vás seznámil s prvními třemi stupni či úrovněmi nejvyššího prastvoření v jejich základních druzích. Dříve však, než tento obraz rozšířím, Chci se zmínit ještě o čtyřech dalších základních stupních. Neboť v praduchovním, které označuji za prastvoření, je sedm stupňů nebo hlavních částí, tak jako je i dále ve hmotnostech sedm stupňů nebo světových částí. Toto rozdělení na sedm najdete jako samozřejmé všude, kde působí vůle boží. Vůle, která i ve svém jménu má číslo sedm. Immanuel. Vstupme tedy do čtvrtého stupně v říši praduchovního. Zázračné, neskonale blahodárné světlo proudí touto nádhernou úrovní, rozprostírající se jako nesmírné křišťálově jasné moře do třpitných dálav. Z tohoto vlnícího setkaní se jako ostrov pozvedá zářivá zahrada nejvzácnějších růží. Děkovný jásot naplňuje terasy, stoupající v nevýslovné kráse vzhůru k zářící výšině a skýtající dokonalé bohatství barev, které nutí ke zbožnému obdivu i ten nejzhýčkanější zrak vyzařují se požehnání, zachvívají se barvy v nejlíbeznější nádheře a činí z těchto úchvatných zahrad pramen naděje a života. Mezi růžemi si hrají nesčetné růžové děti a radostně kráčejí dospělé ženy naplněné štěstím. To však nejsou duchové, kteří se později vtělují ve stvořeních, nýbrž východiska záření zvláštního druhu, vykonávající z ostrova růží vliv na lidské ženství ve stvoření a pomáhajícímu ve vývoji na pouti hmotnostmi. Děti působí na děti podle jejich velikosti a druhu, dokonce i podle barvy, a dospělí opět na dospělé, kteří se jejich formám podobají velikostí dozrávajícího ducha. Velikosti postav na ostrově růží jí jsou tedy protějškem různých stupňů zralosti lidských duchů, postupně se vyvíjejících na pouti hmotnostmi ze zárodků až k plnému sebeuvědomění. Proto se v praduchovním na ostrově růží nalézá všechno, co se později opakuje v duchovním a ve hmotnostech jako obraz nebo napodobenina. Ve skutečnosti je vlastně všechno, co se nachází ve světových částech, zákonitým opakováním toho, co již existuje v praduchovním. Jinak tomu v lidem nepochopitelné prostotě a jasnosti božích zákonů ani být nemůže. Proto se v duchovním opakuje přesně všechno, co se již stalo skutkem v praduchovním. I v praduchovním přece odteklo z nejvyšší části prastvoření všechno, co se pod mocným tlakem a v blízkosti bezbytostného jádra nemohlo hned vyvinout k vědomému já, ani se tam udržet. Proplynulo kolem vasity do větší vzdálenosti, do následující úrovně, aby se ve větším ochlazení mohlo udržet a dospět k sebeuvědomění. V tomto proudu byly také zárodky praduchovního. Ty se vyvíjejí k vědomí již na čtvrtém stupni ochlazení, tedy zde na ostrově růží. Mluvím li o stupních stvoření nebo o úrovních, míním tím stupně ochlazení nebo ti nic jiného stupně nevytváří. Místo stupně ochlazení by se mohly nazývat i stupni vzdalování. Jsou to tedy i podle pozemských pojmů opravdu stupně nebo odstupnění. Přicházejíce z hůry nalézáme proto na ostrově růží poprvé v praduchovním děti a vývoje. Je důležité, abyste to věděli, poněvadž to znamená důležitý poznatek o stvoření. Jako první tedy jsou v praduchovním na nejvyšších stupních ti, kteří se mohli i hned stát vědomými sebe samých, Tedy nejsilnější a nejmocnější sloupy. Pak následují na vzdálenějších stupních ti, kdo se mohou v praduchovním ještě vyvíjet. Tam proto poprvé nalézáme praduchovní děti. V další velké části stvoření, v duchovním, o něco slabším než je praduchovní, protože se mohlo stát vědomím teprve ve větší vzdálenosti od bezbytostného jádra Parcifalova, se děj opakuje přesně stejně jako v prastvoření. Nejdříve se i hned stanou vědomými nejsilnější části duchovního. Ostatní musí být zatlačeno do ještě větší vzdálenosti, aby tam mohlo v pomalém vývoji dozrávat k sebeuvědomění. I tam jsou tedy duchovní děti, počínaje určitým stupněm duchovních zárodků ty mohou vyrůst k větší duchovní zralosti nebo také zůstat dětmi. Neboť duchovní zárodky, které nedozrají k plné zralosti, tedy k duchovní dospělosti, nejsou zničeny, zavrženy, pokud zůstanou čisté. O tom jsem se dosud ještě nezmínil. Zůstávají duchovní dětmi a jako takové vyzařují na děti, Až nakonec přece postupně dozrají a dospějí. To, co je čisté, nemůže nikdy propadnout rozkladu. Chci se zde zmínit ještě o jednom. Praduchovní není ve stvoření snad silnější částí a duchovní slabší částí stejného druhu. Nýbrž duchovní je zcela jiný druh než praduchovní. Oba druhy mají svou silnější a slabší část. Duchovní je sice sraženinou z praduchovního, ale jen proto, že je jiného druhu, který se může odloučit a sformovat teprve ve větší vzdálenosti od bezbytostného světlého jádra Parcifalova. Kdyby bylo stejného druhu, nedávalo by praduchovní stejný druh dále, nýbrž by jej naopak podle zákona přitažlivosti stejnorodého zadrželo i kdyby se proto duchovní nemohlo sformovat k uvědomění. Čím dále pokračuji ve vysvětlování, tím více musím rozšiřovat stavbu stvoření. Tím se vám pozmění mnohý dosud utvořený obraz. On se však jen dělí ve stále více obrazů, aniž by bylo nutné vlastní základní obraz nějak měnit je to jako s vyprávěním o nějaké veliké cestě. Dokud se líčí nejdříve jen postupně seřazené hlavní zážitky, vypadá obraz zdánlivě jinak, než když se k němu postupně připojí jednotlivé dílčí zážitky, i když se cesta sama o sobě nezměnila. Vraťme se však zatím ještě jednou k ostrovu růží na vrcholu ostrova růžově září nádherný chrám. Kdo jej spatří, tomu se snáší do srdce mír a hruď mu naplní štěstí až k zalknutí. A do tohoto míru, do melodického znění barev se mísí jásavý zpěv krotkých ptáků, jasně se zatřpitivších při každém pohybu, jako by byly posázeni brilianty ti ještě zvyšují okolní nádheru. Lidský výraz blaženost je příliš slabý, než aby aspoň přibližně vyjádřil světlé blaho, které zde panuje, slovem srozumitelným duchu pozemského člověka. A nadevším spočívá posvátná vznešenost. Podobny rubínovým číším rozkvétají kolem chrámu do široka otevřené rudé růže. Ostrov růží. Zakotvení lásky Boží pro stvoření. Na tomto ostrově působí a tká východisko léčící, spojující, vyrovnávající lásky a odtud vyzařuje do vesmíru. Ostrov je pod ochranou prakrálovny Elizabeth jako všechno ženské v celém stvoření. Pod ochranou prakrálovny Elizabet se k tomuto ostrovu často sklání Maria a navštěvuje chrám, aby bezprostředně darovala novou sílu těm, kdo na ostrově slouží. Ty jako prostřednice tuto sílu svým druhem přeměňují a pak vysílají ku pomoci všem tvorům. Občas se zrak služebnic na ostrově růží otevírá ještě více a oni spatřují Parcifala ve svatém hradě. Přijímají bezprostředně jeho sílu jako posvátné splnění blažených zaslíbení. Ve stejné výši se stkaní světla v této úrovni pozvedá vzhůru ještě jeden ostrov. Ostrov Lilií. Tak jako na ostrově růží září vežhnoucí nádheře růže, Vládnou a září zde v nevýslovné čistotě do širých dálek lilie. I zde stoupají terasy vzhůru až k výšině, kde stojí chrám. Tento chrám naplňuje kouzelný jas, podobný jemnému lesku perel, současně však růžově zářící a snáší se na ostrov v drsné přísnosti jako blahodárný chlad moře. Kdo chrám smí spatřit, toho bude tento pohled stále nutit ke zbožné pokoře. Neboť chrám září dolů v přísně požadující drsnosti. Jako chladivé světlo se z něj snáší dolů hrdý klid čistoty. Proniká do duchů, osvěžuje je, posiluje a vysoko povznáší k osvobozujícímu uctívání boží vznešenosti. I zde vzniklo všechno v kráse lidem nepochopitelné, i zde se zachvívá zázračná melodie, stoupající ke stvořiteli jako živá modlitba díků, věčně znějící k jeho cti. I zde je vládkyní prakrálovna Elizabeth a Irmingard, čistá Lilie, se v určitých dobách sklání pod její ochranou k ostrovu. Aby všem, které tam slouží, obnovovala sílu čistoty, a oni ji pak přeměněnou vysílají k občerstvení a povzbuzení všech tvorů. Obyvatelé ostrova Lilií náležejí stejně jako obyvatelé ostrova růží, výhradně k ženství. Jsou mezi nimi opět všechny velikosti. I zde vládne jen to, co podle boží vůle buduje. Stejně jako na ostrově Růží. Avšak výstavba na ostrově Lilií je jiného druhu. V čistotě a spravedlnosti neúprosně a přísně požaduje. Bez schovývavosti. Stejně jako na ostrově Růží, spatřují i služebnice ostrova Lilií, občas Parcifala, a přijímají jeho sílu. A ještě třetí ostrov se zvedá ze světlé úrovně čtvrtého stupně v praduchovní úrovni. Je to labutí ostrov. Leží poněkud níže mezi oběma ostrovy. Na tomto ostrově žijí labutí pany a rostou vzácné plody, jež jsou jim potravou. Zde se schromažďují záření ostrova Růží a ostrova Lilií a ve vzorné službě se beze změny předávají dále do stvoření. Labutí ostrov by se proto mohl nazývat také ostrovem nebo střediskem příkladné služby. Služby, která nemyslí na sebe. Zde se šíří a pozvedá služba v nejčistší lásce. Obyvatelé Labutího ostrova nejsou duchové, nýbrž výkonné bytosti, Spojující svou činností záření ostrova Růží a ostrova lilií. Ve svém půvabu se tyto bytosti blaženě zachvívají v bezprostředním záření ostrova Růží a ostrova lilií. Svým způsobem příkladné služby, způsobem jim vlastním, v nejčistší lásce vroucně spojují paprsky lásky s paprsky čistoty a vedou je dále sice spojené, ale nezměněné. Strážkyní Labutího ostrova je Švanhilda. Je odpovědná prakrálovně Elizabet, ochránkyni a vládkyni i Labutího ostrova. Tato odpovědnost dává Švanhildě zvýšenou sílu a mocnější bytí. Stejně jako Labutí pany nosí i ona splýbavý oděv. Přiléhající jako zářivé labutí peří k tělu, které svou souměrností překonává tušení všech pozemských umělců. Labutí pany mají jako svou zvláštnost jen modré oči a jako ozdobu hlavy nosí modře zářící hvězdu. Vyznačují se zvláště nádherným, dojímavým zpěvem a zachvívají se v harmonii tónů proudící z ostrova dolů až do všech částí stvoření. Uctívání projevují labutí pany v labutím chrámu okouzlujícím zpěvem, do něhož se měkce mísí nádherné znění harv. Harmonie tónů proto tvoří i část životního živlu každé pany na labutím ostrově. Užívá v ní, radostně se zachvívá ve vlnách čistých tónů, a vpíjí je do sebe jako nápoj života, nápoj radostného tvoření. O tomto zvláštním, úchvatném zpěvu labutích panen již pronikla zvěst až dolů do hmotnosti. Proto se ještě dnes tu a tam mluvívá o podivuhodně rozechvívajícím labutím zpěvu. Jako vždy uchovala se i zde jen část starých zvěstí, Rozumem navíc skřivených a spozemštěných. Nyní bude zajisté mnohým z vás srozumitelné, proč v době nejposvátnějších splnění, kdy na zemi působí růže a lilie, je nutné ještě i spojující působení labutí pany z labutího ostrova ve zvlášť připraveném pozemském těle, aby v zachvívání nezůstala mezera. Tak veliká je boží milost, že Bůh dává vyvstávat jednomu zázraku za druhým, aby se lidstvu v říši tisíce let dostalo dokonalé pomoci. Skloňte se v pokoře před jeho velikou dobrotou.